V dnešním videu se dozvíš, které skiny budou exkluzivní a zároveň jak získat jeden skin zadarmo. Jdeme na video. Teď by se na Halloween mělo přidat, myslím, těch 5 nebo 6 skinů a z těch by se měl dát získat potom příští rok jenom jeden a to je ten Mr. Peanut. Všechny ostatní už by se neměly dát získat. Takže bych ti fakt radil, ať si je koupíš, protože prostě kdo by nechtěl skiny, který už nebudou pak získat. Proč si myslím, že se nebudou dát získat? No tak poslouchejte. V roce 2017 se přidal ten skin na El Prima a ten jde získat. V roce 2019 se přidali tyhle 4 skiny a ten jeden na Jesse jde získat. V roce 2020 se přidali 4 skiny na Halloween a z toho jdou, myslím, získat teďka všechny, nevím. V roce 2001 se přidalo 5 skinů a z toho jde získat ten Gale a myslím si, že pak by měli časem získat i ten Mr. P a stejně bych vám ho doporučil koupit. Další, co by se měli ale ukázat ještě příští rok, je ten Grom, který taky potom časem by neměl jít získat ten Brock a ten Leon a ta, jak se jmenuje, no prostě ta s tím kanónem, teďka se nevybavu jméno. No ale zase ta Colette jde získat, takže zase jeden skin, co jde získat. No tak to jsou zatím první skiny, které nebudou dát získat, takže bych vám je radil si koupit. Další skiny, co se nebudou dát získat, tak to si myslím, že všichni víte, to jsou ty první 2 z Brawl Passu, ten poslední by měl získat až za rok za 150 gemů, no ale to si myslím, že všichni vědí. Dalších 5 skinů, kterých by se neměli dát získat nikdy, bude tenhle Brock, toho si rozhodně kupte, protože ten by tady měl být naposled. Potom by měl být Karl, potom Lola, potom 8-bit, potom ten Barley, taková ta holka. A potom u tohohle byl zase jeden skin, který jde dát získat a to je ten Mortis s tím hřebínkem. No a teď jak získat ten free skin. Půjdete do rankedů a musíte dát Legendary 1. Prostě se to nějak, předtím se to nějak buglo, že prostě všichni dostávali ten skin na Mendinu a pokud chcete ten skin na Mendinu, tak musíte dát prostě Legendary 1 v rankedech a to je všechno. Potom byste ho měli dostat zadarmo do shopu. Já jsem si říkal, no dobrý, tak aspoň mám motivaci na Legendary 1, konečně bych to dal. No jenže mě tam Mandy padla, takže paráda. No takže to by bylo asi pro dnešní video všechno, pokud se ti video líbilo, nezapomeň mi dát like, odběr a vidíme se u dalšího videa. Zatím čau.